Já vás moc vítám, já se jmenuji Bára Šťastná a budu vás provázet dnešním dnem, takže se dnes uslyšíme poměrně často. Vítám vás na konferenci Učitel IN, konferenci plné inovací, interaktivity, inovativních interaktivních aplikací a dalších IN začínajících věcí. Na začátek, než pozvu sem autory a další důležité osoby, které připravovali tu konferenci, tak mám pár věcí technický pro začátek. Wi-Finu jsem vám už tady na depu nabízela, Opla jsme už také vyvolali a odparkovali. Pokud jste se všichni odprezentovali, máte pravděpodobně visačky, pak tam byla druhá přihlašovací listina, ta se týkala obědů. Důležitá věc, zhruba mezi čtvrt na dvě nás čeká větší pauza obědová, takže pokud máte zájem se nějak společně s námi vypravit na oběd, který si tedy budete hradit sami, ale domluvili jsme, že je možné, aby nás přišla větší skupina, máte tam nějaký výběr, tak prosím učiňte tak v přední části, vyberte si z obědu, které tam jsou. A jinak pro ty z vás, kteří jsou tady v prostorech depa poprvé, tak určitě praktická důležitá věc, toalety jsou po pravé straně, když vyjdete z těchto dveří, budete se moct potom pohybovat i v té hlavní hale, která je vlevo, možná jste ji už objevili, je tam i bar, takže potom od těch 11 hodin tam bude k dispozici káva, čaj, voda, další drobné občerstvení. To je asi pro začátek všechno. Napadá mi ještě, co se týče programu, nějakého časového shledu, tak abyste měli přehled, kteří prezentující na sebe budou navazovat, kdo kdy bude vystupovat. Určitě u těch hlavních dveří, tam jsou vyvěšené programy a jsou na několika místech, tak můžete sledovat čas a průběh. V dopoledním čase nás určitě čekají prezentující jejich samostatné vystoupení a potom v odpoledním čase hlavně potom workshopy, na které jste se přihlašovali před samotnou konferencí. Já bych sem teď pozvala tři důležité osoby. Oni ví, oni už jdou. Určitě bych chtěla přivítat Lucii Rohlíkovou, Janu Komišovou a docenta Ladislava Čepičku. Oni by vás také rádi přivítali, určitě popřáli štěstí konferenci. Tak já moc děkuju, že jste přijali naše pozvání. Pro mě to je docela zážitek, že v Plzeňském kraji a v Plzni je takový zájem o ICT ve vzdělávání. Hodně mě to potěšilo, že je tady celé spektrum lidí od studentů přes učitele základních škol, středních škol po učitele na vysoké škole. Tak mě to moc těší. Doufám, že všechny přednášky, na které jsme pozvali ty nejlepší speakery z praxe, tak vás budou inspirovat a moc si vážím toho, že jste přišli. Dobrý den, já bych vás ráda pozdravila za město Plzeň i za společnost Plzeň 2015 a my jsme moc rádi, když tady ten nápad ke konferenci vznikal v hlavě Lucky Rohlíkové, že jsme jí přemluvili na to, aby ta konference proběhla tady v kreativní zóně Depo a jsme rádi, že dneska je kreativní zóna Depo ve znamení kreativních učitelů, což určitě s těmi technologiemi souvisí. A jenom bych vás ještě chtěla v zastoupení pozdravit od pana náměstka Baxy, prvního náměstka primátora města Plzně, který převzal záštitu na touto konferencí, ale bohužel dneska je služebně mimo Plzeň. Předávám dál. Tak děkuji, já vás také zdravím jménem rektora Západočeské univerzity, pana docenta doktora Miroslava Holečka, který také převzal záštitu. Učení je velmi důležitá část našeho života, bez učení se nenaučíme chodit, bez učení se nenaučíme psát, počítat a spousty dalších věcí. Ale učení nekončí tím, že vyjdeme školu a jsem moc rád, že vaše hojná účast tady naznačuje to, že vy si to uvědomujete, že vy se musíte, nebo že člověk se musí učit v podstatě celý život. A u učitele to platí dvojnásob. Já jsem absolventem pedagogické fakulty a když si vzpomenu, co jsem se učil za didaktické technologie, že jsem se učil rámečkovat diáky a učil jsem se používat 16mm promítačku, tak s tím bych dneska žáky zaujmul určitě v dějepisu, ale asi už ne, řekněme, jako běžnou součástí výuky.
Takže jsem moc rád, že vás je tady tolik, že jste přišli třeba i spontánně, řada lidí nebyla vůbec třeba přihlášená. A svědčí to o tom, že máte veliký zájem o nové technologie ve vzdělávání, o využití e-learningu, o distanční vzdělávání, a Západočeská univerzita si toto uvědomuje a bude ty aktivity tohoto typu podporovat i nadále. Takže já vám přeji, ať se vám dnešní setkání líbí, ať se vám dnešní konference líbí, abyste byli opravdu in, až budete odcházet.